buď to bych na tvým místě bych buď to vyměnil doktora, anebo bych si nechal předepsat jiný prášky. Velkám u dalšího videa. Nacházíme se v Hrudim. Já to můžu ukázat, tady snad někdo nebude prášit. A jdeme hledat kolosy. Tyjo, jsou zarostlé jak vám, ty vole. Tak to je vše, co jsem chtěl říct vlastně. To jsme se poznali, asi bych řekl. Ty jsi to chtěl říct. Pokud ho najdem, tak jakoby zase, ale prosím, abyste, tyjo, vole, já to přečtu, když jsem debil. Prosím, abyste se milovali a pravdy každému přáli. Pan Hus. Hustý. Tyjo, to se mi taky rýmuje. To mi se rýmuje úplně všechno, už normálně. Jo, nekuř na lábe, jo, prosím vás. To mi nejde. Hele, počkej, já si říkal, vrátím zpátky k tomu. Počkej, tak je budu natáčet, že vidíte, vole, všechno okolo, vole. To mimo není, dobrý. Hele. Jdem se podívat na místo, kde jsme Sašu potkali poprvé. Projdeme kolem místa, kde i se pohyboval Zdenda. Takže uvidíme, jestli tam někdo z nich vůbec je. Protože můžu říct, jako, že je docela chladno. A jako zase není minus 30, víš co? Zase jako nezmrzneš. Tu mají, podívej, jak mají krásný baráky. Ale mi se Chrudim strašně moc líbí. Kámoš mi říkal, že Chrudim byla založena dřív jak Pardubice. A fakt je nádherná, jako ty baráky krásný, tohle. Akorát ty lidi, no. Ty to tady kazají, no. Že jsou zlí. Až tady zajedou autem. Kdyby mě ho zajel, tak prosím vás, když tak toto. Já třeba stihnu přečíst značku. Hele, jdem tady do toho parku. Tady jsem poprvé potkal Sašu. Jo. Radši jeď. Tady je natočenej. Hele. A není tady, tady není, ale možná bude v tom dalším parku. Ale projdeme se tady, prostě projdeme to celý, hele. Sleduj. Tady poprvé vlastně bylo první video se Sašou. Ani nikdy ho nevidím. Ani Zendu. No, Zendu už asi nepotkáme, že jo. Samozřejmě nějaká naděje vždycky je, no, ale tak slyšel jsem to, tak uvidíme, no. Teď nenápadně si to... Jsem si dal ten mochitový čaj. No, je, počkej, za chvilku ještě. Čekaj, tady nikdo nenatočil. Bylo tady něco v křoví, vole. Je tak. Ohnivák asi, vole. No, tak teď to bude asi dlouhá cesta, vole. Protože to než tam dojdem. Tak to bude dlouhý. To nevím, co vám tady budu vyprávět. A můžu vám říct třeba pohádku mezi tím. Tak. Počkej. Teď kdyby byl stream, tak bychom si mohl vybrat, že jo, jestli chcete. Smutnou. Ty vole, zase kecám píčoviny, ty vole, to není možný. Nic. Jdeme dál, vole, to za chvíli musím dojít. Počkej, zase si dám ten mátový čaj si dám, jo, vydrž. Je, hele, a vidím WC bábu. Tohle to taky bylo video, ty vole. To bylo taky velmi zajímavý, si myslím. To je jak pro koho, no. Mě to teda jako sám pobavilo teda. Jo, mám ještě jedno vlastně, a to jsem ještě nevydal, nebo už jsem možná vydal, nevím. To zase jako... Hele, tak je tady chodit s kamerou, ale to ti si připadáš jako, vole, fakt úplně blázen. Ale já dělám jako, že víš co, ještě jako nenatáčím. A on tak lepší. Čivo, tady jsem kvára. Musím se tady na sebe zabecet, babo, zase znova. To je již po třetí. No, co bych tam dělal, ty vole, to už myslím, že vole, dělám prděl, vole. To ne. To by bylo moc. Tak, počkej, vydrž. Tak kudy to vemu, ty vole. Já se napiju mátového čaje a nebudem pokračovat. Ty vole, tady mají rostlinky. Jo, jsme se mohli stavit u toho. Ne, já jsem na streamu debil. Říkal, že to je e-žirafa a ono je to e-žižala, že jo, samozřejmě. To jsem se pak teda omluvil, no tak. Dej blbcovou vizitku, víš co, no tak jako, co chceš, no. Počkej, tady se tak blbě natáčí, vole, že to není ani možný.
Tady furt někdo je. Furt. Ty vole, že mi tady přejde auto. No, jsem rychle na chodník. Jo, chodíte po přechodech. No. Ach, to už to je konec. Tak. Ještě tyho podívej, ta chodíme nádherná. No. Takhle by to... Sleduj to, ty vole. Fakt je krásná, ty vole, chrudím. Ale tam je nějaký pán. Koukám, že z toho zezrne, ale už z toho ze všeho. Co mu nedivím. Ale doufám, že mě je slyšet. A vidět. Tady furt, tady každý někam jezdí, ale to je taky masakr. Ale čertvi, co potkáme, vole, nikdo neví, co potkáme dneska. Ale stát se může cokoliv, víš, jak to je. Tady ten kanál. Nějaká autoškola, nebudu dělat reklamu. Ale já bych vlastně reklamu asi neudělal, že tam je kouká 10 lidí nebo 7. Tak to asi by nebyla moc. Pochybuju, že z těch 7 lidí by někdo šel do autoškoly. Počkej. Ale když jsem tu kameru, tak je to takový jako zase příjemnější. Že se jako cítím vysvůj. Právě jsem dělá jako my. Jo, lidi, pouštěj na přechodu. Ty vole, ty pak valí. Se s tím nesere tady. Taký zimě, ty vole. Jako to je pěkný, jo, ale v takový zimě nevím, teď mě úplně mé mrznou prsty. Tak, a místo number one, jo, teda už druhý vlastně. A vypadá to, že tady nemám ani jednoho, ty vole. Kdyby se mohl potulovat, jo. Ty vole, já se ho najdu, a. Teda, víte jak, jestli se ho nenajdu, tak bohužel víte, jak to dopadlo. Tady spala Zenda, jo? Tady jsem to točil. Je. Yeah. Jak to bylo v tom? Čem to bylo, kurník? No, jak tam nabízel to, nějaký uchylák, že si šáhne na kuličky za jedno pivo a tam je tady utíkal, si představte. Jsou dneska lidi. Tady byl bordel. Jako svině. Přejení. Hele, píčkej, kam jde srandy. Budu na chvilku vás muset stopnout, protože jdu do trafiky si koupit flíky. To vole, já nebudu tady ripovat, ty vole. A jdu do trafiky, jenom tam něco vyřídit a hned to. Hned jsem zpět. A furt sleduju. Tyhle se nikdy neuvidím, co je možný. Hele. Naposledy jsem potkal u krámu, kde budem za chvilku. Kde to trafika, ty vole, zase, ty vole, to tady stěhují trafiky, ty vole. Jo, to stavuje, ty vole. Co je to? Můžu vidět, víc? No, možná lepší. Hele, tak za chvilku to, za chvilku pokračujem. Tak, pokračování. Byl jsem v trafice teda, jak jsem říkal. A ptal jsem se v trafice na... Bezdomovce jmenuji Saša, samozřejmě ví, chodí k němu, že tam byl prý nedávno a měl sobě nějaký drobný, takže předpokládám, doufám teda, že to byly aspoň třeba ode mě, nebo tak nějak, ale to je bez tak jedno. A mám pocit, že jsem ho našel, jako no, tak jako nechci víc, nechci tady... Teď nevím, jak to udělat, jako jo, buď mu něco dáme teď, anebo já nevím. No ale mám ho, no, a něco pije, protože já si někam tak z dálky, pěkně. Že něco pije, protože tam jsou lidi, tam to nemůžu. Nyní za chvilku uvidíte, no. Ale kdo hledá, najde, no. Víš co. No jo, no. Mě ho docela jiný. V 38 letech, tyhle. Schválně si měl pamatovat, protože budu dělat blbýho. Schválně budu dělat úplně debila ze sebe, hele. Sleduj. Popokaté petl. Co to je? Pamatuješ si mě? No, tak to je dobře. Já jsem myslel, že si nemůžu pamatovat. No. Ty vole. Pojď dát cigáro. Já mám. Tak tam si pojď dát cigáro, ne? Já jdu. Kam jdeš? Nikam. Kam? Nikam. Více. Cože? Více, kam. Koho? Více projít. Projít? Kam? Teď jsem byl za pán v trafice, mám tě pozdravovat. Pojdiš tam za ní. Koukám, že dneska jsi čistý. Fakt ale. Ale máš ústřední boty, co celé, to je jedno. A nejsi ani počínaný.
Zašel, zašel, ty. Tebe tady zná, ale celá prudiny. No, no. Pak nejdeš na cigu aspoň. Co máš za víno? A to je víno, anebo to je kola? Zase chvast. Takhle si u sebou projít, tak pojď. Opět sám. Mě napadlo, že jsi měl vlastně to ty narozeniny vlastně. A ty jsi říkal, že ti ještě není 38. No teď už jo, teď už je. Ale a to by nebylo, já jsem se díval na to video, víš? A teď je nebylo. Hele, ty chodíš, ty máš, no, není ti zima. Ale ty zase jdeš jako, když tancuješ, ty zase, já vyrůstám. No a to není vtipný, jo. No, no. Máš nějaký drobný ještě, aspoň. Nemáš nic. Ale jsi nějaký čistý, tyče, fakt ale. Ty jsi umyl někde? Tam chodíš? Jo, tam. A, to jo. Tak když už je tady pocenej a posranej, no tak to je hotovo, že jo? Buď tam jsi se jenom na cigo někam, ty vole, tady. Kam jdeš zase jako, ale? Tak já jdu s tebou. Tak se jdeme projít, asi že. Mám tě pozorovat, Sašo. Musím tě pozorovat asi pro větší. A nejdeš na cíklo si tak se, no. Že furt pohybu, ale to nebude, to musíš jít. Ale ty fakt sotva jdeš, ty kámo, to je test, ty vole. Tady se opůjdu, ty vole. To než dojde na náměstí, tak tam tak bude už rok 2023, a neboli 4, pro nikoho. Bolí tě palec? Já ti vůbec nerozumím, to říkáš třikrát a já ti bez tak nerozumím. No jasně, no. Dobrej, ahoj. Jím a jaký máš teď cíl? Kam jdeš třeba? Teď řekni nějaký cíl, kam jdeš? Kam se projít, ale. Kam? Projít. Prostě. Ach jo, ty vole. Já jsem rád, že jsem tě chyt aspoň. Tvejch, 37 jsem tě chyt. Teď mě voní, teda ještě. Dobře, to jo, tak to dobrý. No to jsi byl úplně, ale jsi byl zechcený, ale důl, ty vole. To byl úplně na sračku, ty vole. To jsem nepobral, jako vole. Smrděl jsi vole pěkně, vole, to může říct jako pro mnou. Tady pán tady jde, tak. Ono jako není slyšet a ono bez taky jako rozumět, jo. Můžu jít zrovnou. Já, když... No povídej, tak se řekni teď, řekni to. No to je mokrý a pak je zima, vole, když jsi zvolil, když se ne, tak to pak zmrzne, ne? Pojďme si sednout tam na ty lavičky asi jo, ne? Tam jdeme. Jsou mokrý? No a kam jako, já teď nevím, my jdem kam teda až, ty jo? Ne, tak jen zbohajit, jo. Kam?
Procházíme. Jo, jo, takhle, my jsme, jo, tak tu, a jo, jsme na procházce. Tak to jo. Nechci si tam něco ještě říct? Co? Já bych sem si seděl, cígo, aby si něco řekl tam. Aspoň. Nechceš? No. Na nikdo nekouká, koukaj na tebe. Tak, ty můžu něco říct. Úřad práce, hele, no. Co bys tomu řekl? Počkej, tak se tady zastavím. Je to pivo tam. Úřad práce. Co bys tomu řekl? ČR. Normálně, no. Co? No. Jo. Pivo, to je šest rozek. A to je všechno? Co? Úřad práce, co bys tomu řekl? Co to myslíš? Ne, chodí. Jo, držet tě z nosu něco. No, ano. Vole, ty jdeš? Víš, jakou rychlostí ty jdeš? Ty jdeš takovou rychlostí jako já, když chodím po čtyřech. Ale fakt, ale. Ono by se to... Hele, já udělám krok, jeden takhle. No ty ten palec, ty vole, nechceš se na to podívat, vole. Jo, ty fakt jdeš, vole, strašně, vole. No. Ty jdeš teda na záchod, se na to mrknout, jo? Ne. Máš toho vína dost? No. Ty vole, to s tebou, já bych chtěl s tebou jít třeba, ty vole, já nevím, vole, kam. To tam nedojde, vlastně mu to je po jedno, kam. Ty jde, no. A nespěchej, ser na to. Ser na to, ty teď spěcháš. Já nevím, kam furt běžíš. Fakt to nechápu. Kam furt spěcháš, jako? Kam furt spěcháš? Jo, takhle, to jo. Potkal jsi toho z Dendu? No. Z Dendu? Ne. Jak jsem se ptal na něj minule. U nemocnice býval. No, tak to umřel, to je to hotovo. No, dobrý. Umřel, jo. Asi jo. Já už jsem dneska myslel, já už jsem říkal do videa, že bez takto. Že už tě možná ani nenajdu. A našel jsem tě. Hele, podívej se tady, hele. Jo, tady, počkej, hoď to, neukazuju. Vidíš to, co to je? To jsou parte, jo? Tam takové rychlosti, tam budeš taky. To tě jenom upozorňuji. To tě nechci jako vyhrožovat, ale bohužel je to tak. Nebudem si lhát. No tam, jo, tam, tu máš pravdu, čeče. To tam budem všichni, to je pravda. To je Sašo, ty vole, ty zdopad, ty vole. Nechceš s tím pánem, který tam byl s náma minule u krámu, se nějakou domluvit? Na něčem ještě, jestli by tam třeba se nedal bydlet. U něj. Ty nemáš vůbec nic teďka, jo? Že tady budeš, teď jdeme vlastně nikam vlastně. Jo? To si jdeme. Tak si pojď, tamme fakt sednout. Fakt. Tady přejdeme a tamme si sedneme na chvilku, dáme cigo. Já dělám kamelku. Jo? Pojď. Ty vole, to je opravdu. Mě tě je úplně líto, ty vole. Bacha na auta, jo? Stůj. Počkej, já tady zastavím provoz. Kdo tě sere? Mě. Ale kdo? No jo, tak sere ti do samotného, no. Podívej, jak je kurva krásně do prdele. A ty tady, vole, já nevím, no. Já, jak jsem to říkal, nespěchej, já jsem tady, nespěchej. Choď pomalu, v klidu. Jsem tady já, oni lidi zastaví, nebo. Ty vole, a to tě sere, ale to je úplně zbytečně, ti to sere, ty vole. To ti mělo strát předtím, vole, jsi zůstal sem. A furt je cesta ven, ty vole. Není ti ty vole ani, ty vole, 40. No, 38, no teď ti bylo, teď jsi měl narozeniny, ne? No. Jako sere tě to, no to, jenom, že si musí něco dělat, ty vole, to. Hele, nikdo ti nepomůže, vole, nikdo. Nikdo. Musíš si pomoct sám totiž, víš, to je to, vole. Jo, určit si nos, vole. Já se s tebe zblázním, ty vole. Hele, dostal se z ulice, takhle, poslouchej mě. Dostal se z ulice, to není prdel. To já moc dobře vím.
Pojď a pohodě. Díky moc. Pohodě, chvíli, pomalu, nespěchej, chvíli. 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 Hele, lidi nás doma je pouštěj, podívej se, jak se hodně tme. Nespěchej, v klidu, paní počká. V klidu, v klidu. Pojď se dáme sednout, v klidu, pomalu, ty vole. Můžeš teď něco říct? Pojď si sednout a pojď říct, co lidi nemají dělat, aby neskončili takhle. Je tam něco zajímavého? Nic moc. Máš jídlo, nemáš? Ty vole, tak já ti průkopu, že žrádlo. Já ti průkopu, chceš, a já skočím do té trafiky a nechceš? Nemáš hlad? Ne? Tak jak chceš. Vyhazujte odpadky do košu. Pojď se, hele, já tady položím teďka. Protože mi studějí ruce jak svině. Já fakt je to mokrý, ty vole, ty máš normálně přehled jak svině. Kde budeš spát dneska, ty vole? Kde budeš spát? Kde se dá. Tam, kde nebude pršet asi, předpokládám. Počkej, tam zase budu natáčet. To zase nechci, vole. To nic. Ty jo, ty tam psal 15-16, to jsme prosrali. No, to je jedno. Naťám kamelku. Ty vole, ty jsi dopad, ty vole, kámo, ty vole, ty dopad úplně strašně. Počkej, já ti dám, ser na to. Nech si to napříště, ty vole. Se to bude hodit ještě, neboj. Ty vole, já už na... Já se třeba děkuju, ale ser na to. To je jedno, teď. Tady ty situaci, to je úplně prděl. Co jsi to posral, co jsi to posral, vole? Řeknu na rovinu, jako, to nemusím tady vůbec... Ale já vás kluk nepoložím, vole, protože... Jako víš co... Nevím, jestli to bude vidět, je co. Já jsem venku 10 minut, ale tak složit pustí. Jenom už mám hýbat, takže jsem celý den. Tak dám nějaký drobný aspoň. Ať máš na vínu vlastně, nevím. A to není vidět. Ty vole, nechtějte, vole. Takhle skončit, vole. Nechtějte, vole. Teď ty vole... Mě úplně je no, je smutno, ty vole. Mě je smutno. Tak. Mě je smutno za tebe, vole. Co budeš dělat jako večer? Já třeba budu dělat večer stream. Třeba. Jak? Stream. Co to je? To je jako, to je živý vysílání. To nevíš, co to ani je. A co to je? No a ty budeš tady se tady někde válet asi. To je pokládám. Ty vole. To dopadlo, vole. Už na všechno sereš, když ty jsi ho vzdal. To je celý. Kdyby jsi chtěl, vole, tak to dáš ještě. Ty nemůžeš chodit kvůli tomu palci, to píše. Kdyby jsi na ten palec v pohodě, tak můžeš chodit, vole. A mohl bys třeba dělat někde, já nevím, strážnýho, nebo něco, víš, jakoby něco dělat aspoň. A ne tady sedět, ty, tady umřeš, ti říkám, tady umřeš. Tak ti říkám, že jednou bude video o tom, jak tě tady budu hledat a už je nenajdu, nikdy. Tak to je v prdeli, vole. Já nevím, jak ti pomoct, ty vole. Z toho ven, kurva. A já tomu dno. Cože? Já tomu dno, chájina. Počkej, počkej.
Bude lidi tady jezdí autama, ty vole, za miliony, ty vole, tady sedíš, ty vole, nemáš ani, máš drobně ode mě, vole, tak maximálně, no, to je tak všechno. Ty vole. Ach jo, kámo, kámo, ty vole. Co teď, ty vole, co teď, já tam, no, nic. Tak, teď si řekni něco ty. Co? No něco řekni, to je jedno co. To už je jedno, řekni něco, cokoliv. Tak víš, jak dopadli tvoje kamarádi, ne? Na ulici. Jak dopadli? No má, jo. Dopadli normálně. Umřeli. To je dobrý, no. Ty vole. No jo, no. Co to je dál, ty vole. Já už, já přestávám jít jako, už jakoby i to. Já už nemám se na co ptát. Protože tam jako jasná odpověď je, že jsi úplně prdeli. To je celý, vole. A nelze ti pomoct, ty vole. Jako, jak teď mi řekni, že mě ujel autobus, vole, dobrý, děkujem. Ty mi řekni to, jaká by byla možná pomoc pro tebe, ty vole. Co bych pro to teď mohl udělat, ty vole? Nic. Nebo něco bych mohl udělat? Okay. Já, no tak pomohl jsem ti, dobře, tady to ti pomůže, vole, na dnešek, vole. A ráno jsi zase, vole, v píči. No a není to tak? Pomohl jsem ti, vole. Jsem ti pomohl, ty vole, pár drobnejma, ty vole. No jo, no nic. Další díl. To je fakt opravdu. Ty vole. A je to furt to samý. A ty tady budeš takhle sedět teda? A koukat takhle, jo? Až do zítra. Ne, já to pak půjde spát. Ještě jenom, jo, pak půjde spát. Kam půjde spát? Kam? Nekusel spít tam všude. Jo, tam v tom parku. No, to asi. Ty vole. V té zimě. No, ne, to. Jdu tam to. Přidá, no, já už nemůžu. Já nemůžu, já si půjdu to a půjdu pomalu na autobus, protože to... Ty ho já nemůžu. No jo, no. To nevadí, pojede další. Jo. Víš, jak to je s autobusama? Jasně, to jsou jak holky, že jo? Jedna ti ujede, že jo? Víš, jo, no to jo. A přijede další. No jo, no. Ty se půjdeš projít zase, pojď si koupit asi něco v krámě, ne? Aspoň no. Koupí si jídlo. To bude tam všude, jo. Tak pojď se mnou teďka kousek ještě teda zpátky. Kam? No tam k Vietnamcu zpátky. Máš peníze, jsem dělal nějaký drobný. No. Tak aby si tam koupil něco k jídlu. Jde to, no. Tady to až dopiješ, to víno, tak budeš na káry a už tam ani nevědeš. No. No. Tak jdeš teda se mnou teda zpátky se projít. Budeš tady sedět a koukat, jo? Ty vole, to je divo. Ty vole, no nic. Tak tady tím končím, ty vole. Samozřejmě s tebou ne. S tebou nekončím, že se ti budu snažit nějak pomoct, ale furt nevím jak. První video, co jsme spolu měli, si ani nepamatuješ. Já taky ne teda, to byl už asi rok. To bylo v parku, ještě se styděl za to, že nejsi ostříhanej. No a podívej se, jak vypadáš teď, ty vole. No. Tak dobrý, no. Nic. Necháme to být. Dobrý, tak já jdu, počkej, já se podívám teďka to, pojďme jde autobus, uvidím kolik a... Takže se mějte, ty vole, a samozřejmě nazdar, kozel. Yeah.